Takže čus na tému dnešního videjka dneska, tak si tady společně hodnotíme nový Battle Pass, jak můžete vidět, tak je Star Wars sezóna. Já doufám, že se vám tady to videjko bude líbit, pokud ano, dejte dát like s slunečkem a jdeme na to. Takže najdeme si tady pásy, tak, Battle Pass a jdeme na to. Takže jako první skin, tak tady máme Apprentice EV, tady máme vidět ten její skin, tady pak máme Glide, teda Pickaxe. Tady máme emote, feel the first, nevím, jestli to čte, prostě. Vůbec mi vypadá špatně. Pak tady máme loading screen s tou EV, tady pak máme na ní backbling. Tady máme ty bonusové věci, tady to bude nějaký teda bonusový. Prostě chápete, její edit styly na všechno, to projde takhle rychle. Hlavně nás budou zajímat ty skiny, protože to je hlavní náplň toho Battle Passu. Další skin, tak tady máme Pů Dameron. Nevím, jak to se to čte, nevím absolutně. Tady máme jeho emote. Ok, nevypadá špatně, tady máme asi to nejlepší, jsou tady jak tady stage. Takováhle loď, nebo jak se to jmenuje, prostě chápete. Máme tady jeho edit styl, ten se mi asi líbí nejvíc tady z těch dvou, tak se mi líbí nejvíc. Tady máme ty edit styl na ten pickaxe, na to všechno známe, výbaxy samozřejmě. Tady máme, jak se to jmenuje, Team Leader, to se mi líbí asi nejvíc z tohohle Battle Passu, protože tady moc nejsou hezký skiny. Ježiš. Dám si další stránku, tak. Tady máme nějaký ty emote, tady máme glider, tady máme pickaxe, Wookie Puff, a tady různý kravenky, které jsou bez potřeba. Tady máme ty její edit styly na ty, tady ten backblade se mi mega povedl, to musím pochválit Epiku. A poslední stránka, tady ten záporák, který tady taky i ten glider, to je mega pěkný. A teďka se vrhneme na bonus reward. Tady máme to týpka, který byl na poslední stránce, akorát v červeném tom kamufláži. Tady z toho se až dozvíme, tady z tu wavku se dozvíme až 15. A Grey Box to čte a zbytek se tady odemče 15. taky, přesně. Takže doufám, že z toho hodnocení menší bylo, u dalšího videjka, zatím čus.